Diecezní charita Litoměřice má již rozpečetěny všechny tří králové pokladničky. V pondělí 18. ledna rozpečetila tří králové pokladničky za dozoru pracovníka městského úřadu také farní charita Litoměřice a na letošní výtěžek si rozhodně nemůže stěžovat. V Litoměřicích do 39 kasiček věnovali dárci 85 470 korun, což je téměř o 30 000 více než v loňském roce. Tříkrálová sbírka probíhala úplně úžasně, protože dárci byli velice vstřícní, vyšlo nám i krásné počasí, děti si užívali sníh, koulovali se během koledování. Bylo hodně dětí, opravdu hodně dětí se letos přihlásilo do koledování a hrozně jsme si to užili. Bylo to krásný, lidi byli vstřícní, byli báječní. Koledovalo se ale i v jiných obcích v okolí Litoměřic a i zde byly Tříkrálové velmi úspěšní. Rozpečetili jsme kasičky v Poskovicích, v Libišicích a v Úštěku a tam ten výnos byl opravdu vysoký, ale hlavně všichni byli nadšení a rozhodně se příští rok přihlásí do koledování zase. 92 pokladníček z obcí na Litoměřicku vydalo letos celkem 233 287 korun. Diecézní charita samozřejmě koledovala na více místech litoměřické diecéze. Celkem vykoledovala úctyhodných 293 219 korun, což je téměř o 43 000 korun více, než bylo v loni. Definitivní výtěžek sbírky v litoměřické diecézi však bude znám až po rozpečetění kasiček ze všech charit a farností litoměřické diecéze, přičemž některé rozpečetují až koncem ledna. Výnos Tříkrálové sbírky půjde klasicky zase na pomoc tím nejpotřebnějším v naší společnosti. 65% se vrací do regionu a využívá se právě na pomoc tamních potřebných. Pokud se někomu koleda líbila a rád by se zapojil, nebo chce rozšířit koledu do nové obce či města, stačí kontaktovat Veroniku Vedejovou na e-mailu dobrovolnice@dhltm.cz.